Chceš něco přinést? Eiffelovku. Celou Eiffelovku? To neunesiem. Malou. Dobré. Nikam nemůžeme, všude jsou vojáci. Jenom se střelili spoustu lidí. Neboj, to zvládne. Jakože mě udáš s rusákům, jo? Vladimír Michajlovič, starší savětník ministerstva vnitřních děl. Ty jsi mu lhal? Světa. To je víno? To pijí ve Francii všechny děti. Dobrou chuť.